Kdo jste, musí to vědět. Znám tě od kolébky. Mám jste jedno velké tajemství. Použijem to v úhně. Kdo vás poslal? Vás poslal. Záleží na tobě, Kristiáne. Za každou cenu musíš dojít ke světlu, Kristiáne. Musím se zeptat na tvůj prospěch ve škole. Ne? Můj brácha je totální magor. Doufám, že se nedozví ve škole, jestli budu překoušet. To bylo vítáno vás. Yeah.
po noci probdělé hledá. Ale tu na líře a ruku jistoty, u stolu se dívám, jsem to já si doty, a přece vzdálení barev pozbavení prostě jen hledám.